Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to zase přešlo Belgie. Pokračování, druhý zápas. V tom prvním zápase jsme vyhráli 4-0. Měli si odvádět velikou výhodu. Ale udělal bych zásadní rozdíl v tom, že uděláme naší základnu 11. Posuneme se tam ale Vladimír Soufal do hry, pokud to půjde. Nahradíte Soufala a půjde tam opět, samozřejmě do základu. A to bude vše. 2 změny, tak doufám, že se to vyplatí. Užijeme si tento zápas. Ano, Česko versus Belgie. To jsme nečekali, že? Tak snad teďka tady to bude. Budou mít kontrole a nebudou mít, protože prohrávají. Prošetřuje se a je tentokrát ale Patrik Schick. Zase Belgičani rychlý akce neubrání. Velký problém. Tady to je hodně překvapilo, že Belgičani tam si ho neuhlídali Patrika Schicka. A zase musíte srovnávat. Pro to horší srovnávat. Provod. Výborně provod. Jen Silovi Staňkovi, který to rozehrál, ale špatně. Výborně. Provod. Lukáš. A offside. Patrik Schick byl v offsideu, jinak by to bylo další uniknutí belgické obrany, která by měla druhý útok ubraňovat až Koen Kaštlete. Robin Hranáš prohrál hlavičku. Trošár! První akce! A máme z toho gól. Tak tady 2 zajímavé akce vidíme a to jsou oba dvou národních týmů. Teďka Belgičani mají manko velký. 5 gólů by museli dát České republice. Co si jen tak rychle nepovede. To jen hodně bude trvat na tom. Protože jenže se někdo odkopne až daleko. Černý, tady to dá Holasovi. Holasov všem na Adama Hloška. Kterému se to povedlo, tému to slipává Schickovi, ale Schick nevyslouží ránu. Slyším Lukáš Provod. Lukáš Provod! Tak tento gól mě zajímá. Lukáš Provod. Neskutečný fotbalista, který si proti Belgii prosazuje zase. V tom minulém zápasu si prosadil. A Schick tam ne, ale teďka už ano. Výborně. Takhle pokračovat by to bylo velice výborný. Žádný fauly. To je výborný.
tady to Hložek málem mu to vyšlo. Kastletého ale vychytal. Holeš. Tady Trošard výborně. Trošard. Tak tady. Pan Tomáš Šoušek výborně bránil. Šitulaši. Nevyšlo se na Šitulaše. Byla zašehnána. A teďka to máš na Romela Lukakua, který měl málem na kopačkách jistý gól. Tak tady to jsem teda nečekal. Tak len Belgičany zaryskovat. Soušek chtěl dodat na Adama Hložka, ale ten ve svém sportovním souboju prohrál. Kolem kašlete. A tady jednoznačně Belgičani naši hrávají. To se všechno nemůže líbit. David Uděra, tady je hrávka! Hložek netrefil teďka branku a mohlo to být silnější. 0. Koleno kašlete je velký brankář, který minulé udělal možná chybu, ale toho bylo všichni schopni využít. Takže první poločas, vidíme, Belgičani mají víc držení míče, mají jednu ránu, menší. My jsme už jednou fauli, se nedá offside jeden. Free kicky oni měli jeden. Přihrávky oni měli víc. Dobrý přihrávky oni měli víc. A taktiky ty jsme udělali my 2krát. A Belgičani ani jednou. Hodně. Pod tlakem pro belgický národní tým. To mě bude zajímat, jak tento národní tým bude dopadat na váš tady Ladislav Krejčí faune. Co se nestalo a tady musím sestoupit až Tomáš Šoušek, který je ale na to zvyklý za Českou republiku zašakovat. Václav Černý. Černý, výborně kašlete, teďka vystihl dobrou ránu. Holeš vystoupil z obrany. Špatně si hrává a Onana mohl založit útok. Šik. Šik dává na Davida Douděru, který dal na Hloša, který to přihrává Provodovi. Provod! 3-0. Lukáš Provod, jeho druhý gól, myslím. Tento zápase Kašletovi dal dohromady už 3 góly. Tady výborně to vyřešil, ale Patrik Šik, který mu to takzvaně mu komplikovali jeho protihráči, tak to si hrál a udělal velice výborně. Tady to Hložek už mohl dát ránu, Rašel si hrál a to udělal správně, protože Lukáš Provod dokáže zakončit do branky. Uděláme to stejný snídaní jako v minulém videu, kdy to půjde Jan Kuchta a pokud máme jdu Jana Kuchtu a pak by tam měl jít a je Tomáš Chorý. A je to zatím vše. Tak, tady vidíte základní sestavu českého národního týmu po 59. minutě. Dělali jsme znova ty dvě šídaní. Jako minulý zápasu Tomáše Chorýho a Jana Kuchtu. Jsou Hložka a Patrika Šika. A kašlete, tady se dvádí výborný výkony. A hlavně i Lukáš Provod, který mu dal neuvěřitelný góly. Dal mu mezi tím 2 góly. A kamaráde,
už dohromady má hat-trick, kde už si počítat ten první zápas, tak má hat-trick. A tak tady se to všechno neklepne. Jakože všechno tak nedaří jako minulým poločase. A dá najde Pavela. Pavel šuš. Bude to jenom rohový kop pro český národní tým? Ano, bude. A slyšíme to jako to minule. Tentokrát je tady ale Václav Černý! Douděra! Který dává respekt belgickému národnímu týmu, který momentálně už prohrál 4-0. Stejná taktika českého národního týmu. A tentokrát to vyřešili trochu jinak Češi a hnedka toho měli Belgičani strašně velikánský zmatek. Takže teda Davida Douděr nebo kdo šel tenkou, tak ho úplně nechali být, když samotný tam byl. A takhle, když se to teda Belgičani nehraje. Upozorňuji předem. Tento zápas může být Černý. Chorý! 5-0. Tomáš Chorý dává gól. Tak tady mají doslova toho 9 gólů jsme dali belgickému národnímu týmu, kde se může počítat ten první fotbalový zápasu, který jsme jim dali rovnou jenom 4 góly, tady máme už rovnou 5. Zase rozbol belgické obrany, já bych Belgičanem, tak už na ten fotbal nekoukám proti české reprezentaci, protože vidíte chybu za chybou. Ale pouze chyba Slováci tady nemají jejich tým. Vlastně to, že není ani třeba takový Lukáš Zarašlin. A to... Kuchta, co tam neudělal, jakou chybu? Přihrávka na Tomáše Chorýho. Chorý se nadechne. Dáva na Douděru, který z úhlu prošelil pana Kašleho a je to 6-0. 10. gol, který došel Kašlete. Já bych Belgičanem, tak bych vysílal brankáře. Jednoznačně brankářovi to nesedí proti české reprezentaci. Propustili další gól. Ale Belgičani úplně na mě zklamali. Myslím si, že to bude ještě těžší fotbalový zápas. Belgičani to nezvládli. Chorý tady dává na Jana Kuchtu. Tady to dává na Chorýho, ten to chtěl šlepnout na Lukáše Provoda. 5 minut jsou nastavení, tady bude další rohový kop, kde víte, že Belgičani došli právě tam do těch nejvyšších ty góly padly tam. Stejná taktika pro Čechy. Hra to má Václava Černého, který to dal už ještě Douděrovi. Tak tady Douděra má hat-trick na jednom zápasu, 3 góly, ale 2 z těch rohových kopů. Belgičani nemůžou být naprosto spokojení. Tady dostávají demolaši, 1 gól za druhým gólem. Neumí toto šanci obránit. To je poslední zápas, který uvidíte proti Belgii, protože Češi pak nebudou dlouho hrát proti Belgii. Jakoby, jo, můžu na to si nějak video, kde budu hrát za Belgii.
Ale to by mě hodně zajímalo, jestli by to chtělo. Pavel Šulš, a to je pošli do té Kevina De Bruyneho. Tady vidíte, jak pan Douděra, myslím, přibere míč, se baví dva belgičtí fotbalisti, jak jsou naštvaní. Tady my jsme měli nakonec víc držení míče, měli víc rán, měli víc faulů a offsideů. Rohový kopy jsme my měli ale 2, oni 0, free kicky, oni měli 1, my 0. A to, kdyby tady si to klidně můžete nechat, můžete si to stopnout, ale já jdeme si zkouknout, kdo je nejlepší fotbalista podle těch zamkování. Přešli tento zápas Douděra a kdo... No, tak to je France. A tady vám pustím. Dobrý zápas je. Kdy to moc nebudu komentovat a nechám vás jen koukat. Tady to Adam Hlužek výborně udělal. Tady výborný rohový kop. Tady to prostě byl, když se neumí bránit. Tady se to také belgická obrana nedohodla. Tady, že to byl gol pana Douděry, který šepelil normálně Kašleho. To mě hodně zaujalo. A pak tady ještě Douděra dal ten 3. gol. Taky z rohového kopu. 2 rohové kopy a z nich byly 2 góly. Z toho jsem velice rád, že se na to koukáte, tak zatím